Já jsem rád, že jste aspoň, že jste jako přišli teďka na takovou speciální přednášku, protože tady měla být přednáška o copywritingu. Takže jestli tady jste na copywriting, tak jste tady dobře, to tady zůstaňte, bude to zajímavý. Ale já mám připraven trochu něco jiného, protože já, když jsem se teďka hlásil na Barcamp, tak mi právě Honza Steinbach říkal, ale jako vypiš si taky přednášku, to bude něco zajímavého. A takhle já vám řeknu celý ten příběh, co tady vypadalo. Nejdřív se představím, já jsem Michal Škop. Dělám docela takový neziskový věci, třeba volební kalkulačku, anebo teďka naposled, to byla vlastně trochu zisková věc, dělám i nějaké analýzy, takový různý, třeba politologický nebo ekonomický. Takže jestli jste teďka třeba slyšeli o analýze Pirátů o EET, někdy před měsícem, před dvěma, tak to jsem dělal já. Takže takový různý věci. A právě tady, když teda jako jsem si říkal, co bych tady vypsal za přednášku, tak jsem si říkal, no tak můžu zkusit ty otevřené data, jestli je to ta naše ropa, protože jsem poslední rok a půl dělal taky na ministerstvu vnitra, což je jako to skutečné ministerstvo vnitra. Kdybyste nikdy neviděli člověka, co dělá na ministerstvu vnitra, tak i takhle to tam vypadá. A já jsem tam dělal tady jenom na částečný úvazek, nebo tak něco. No ale dělali jsme v té sekci otevřených dat, tak jsem si říkal, tak fajn, o tom můžu popovídat, to by šlo. Ale nakonec to jako dopadlo dobře, protože jsem byl jako těsně pod čárou, takže jsem si říkal, fajn, Barcamp si můžu v klidu užít a nemusím se jako stresovat žádnou svojí přednáškou. Zároveň jsem nedostal jako strašně málo hlasů, aby to byl jako trapas. Tak jsem si říkal, dobrý, tak to dopadlo docela fajn a jako půjdu hezky na Barcamp a bude to paráda. No ale co se nestalo jako včera, přišla od Honzy Steinbacha, tady jednoho asi hlavního organizátora, mi přišla zpráva, že jim tady vybouchla přednáška jedna. A jestli bych teda nechtěl to vyplnit. No tak ta konverzace vypadala asi takhle, že já jsem se jako zhrozil a ptal jsem se teda jako kdy bych to měl mít. A ta konverzace pokračovala, ty časy jsou jako reální. Takže že 15 hodin, což tady teďka jsme. No tak já jsem teda napsal OK. A začal jsem přemýšlet, co teda jako s tím udělám, protože samozřejmě tu prezentaci, co jsem měl, tak zhruba, jako co by o těch otevřených datech se dalo říct, tak jako v kontextu celé České republiky samozřejmě bych nestíhal, že jsem to neměl rozmyšlen, ale pak jako jsem si řekl, fajn, teď jsem na podzim jsem právě dělal na konferenci o otevřených datech a v podstatě něco podobného, co jsem jako chtěl ukázat, že ty otevřené data prostě už tady jako jsou kolem, přestože je mnoho lidí ještě jako nevnímá a jsou v různých stavech, jako od dobrých po špatný. Takže jsem vzal do ruky fix a začal jsem jako si dokreslovat ty věci, co jsem potřeboval předělat. No ale tak vzal jsem prostě svoji jako zajímavou prezentaci, jak jsme pomocí otevřených dat nevyhráli nebo vyhráli volby. Já to ještě nebudu prozrazovat. A teďka, jako vidíte, takhle já jsem měl připravenou, kdo jako poznává tenhle barák, možná, že někdo z vás jako poznává, kde to bylo. Jo, to je Národní technická knihovna v Praze. Takže tam takhle jako to bylo připravené. No a tak já jsem si řekl, hele, to jako uděláme v pohodě, to přiděláme, že jo, tak jako na Plzeň. Není problém. A přidáme ještě bonus. Takže to je vlastně už třetí název tady té přednášky. Nejdřív tady by mělo být copywriting. A pak jestli jsou otevřené data, ta ropa. A nakonec tady docházíme, jak jsme pomocí otevřených dat vyhráli nebo nevyhráli volby i s bonusem. A tak. Já jsem začínal tím, že prostě já jsem z PLAS. Kdo zná PLASy,
může se přihlásit. Tak je to jako malé město, prostě tady kousek na sever od Plzně, necelý 3000 obyvatel. A prostě ten, ta první věc je, že já z těch Plas se musím sem dostat. Jo, do té Prahy to bylo trošku zajímavější, jako, ale pořád i z těch Plas se musím nějak dostat. Jo, takže první, co udělám, je, že se kouknu, kdy mi něco jede. Jo? Tak se kouknu, prostě já používám jízdní řády na Seznamu, zadám si prostě Plasy, Plzeň. A na tom Seznamu je jako zajímavý, že na těch jízdních řádech hnedka vyskočí upozornění, jako český stát nedodržuje vlastní zákony a nedává ty data tak, jak by měl. Jo, takže ve skutečnosti ono jim to docela funguje dobře, že tam žádné jako chyby ve skutečnosti nejsou, ale jako vyhražujou si a trošku jako šťouchají do toho, že tam je furt jsou problémy s těma jízdníma řádama, který by měly být otevřený, jako otevřený data, ale nejsou. Takže tady já jsem to takhle jako trošku hodnotil, jaký ty data jsou. Jo, takže jako semafor, prostě tak tady ministerstvu dopravy jako dávám za to žlutou, že nějaký ty data jako jsou, měly by být, ale ve skutečnosti jsou s nimi problémy. Fajn, tak jsem kouknul na ty jízdní řády. Jo, tady do té Plzně to není zas tak strašný, ale pořád můžu jet vlakem nebo můžu jet busem, ale v sobotu nejezdí nic moc, takže nakonec, že pojedu autem. A zase tady jako do té Prahy je to trošku zajímavější, ale i do té Plzně, jo, můžu se podívat a může mě zajímat, jestli tady není nějaká prostě bouračka nebo jestli někde to není rozkopané po cestě. No a na to zase ministerstvo dopravy má data o každém, když je rozkopaná silnice, tak to je všechno jako veřejně dostupný. Mají na to dokonce svoji aplikaci na mobilu a ta má dvě hvězdičky na Google. Jo, tak tu jsem si ani nestahoval, protože to se mi úplně nezdálo. I ta mapa, když se jako kouknete, tak sice to tam všechno je, ale je úplně jako nepoužitelná. Takže těm jako bych moc nedával, no. Jako, že nejsou zrovna jako fajn. No a takže jako, co se používá, když někam jedete, že? Tak buď máte nějaký Waze, no, nebo já třeba používám mapy normálně. Jo, že buď jsou prostě na Google, že jo, kde jsou nějaký zácpy, tak to už tam vidíte. No, nebo prostě mapy.cz. A ta otevřenost je daná tím OpenStreetMap, takže tam je docela dostupný. Takže mapy jsou fajn. No a teďka jedu tím autem a chci prostě v Plzni zaparkovat. Jo. Jo, a protože jako v Plzni nikdy jako nevím, kde jsou nějaký modrý zóny a nejsou modrý zóny, tak by bylo fajn prostě to vědět. A to samozřejmě nikde moc extra není jako data. No, takže já to tady mám jako, že to je červeně. Tady zase to suplujou mapy.cz, kde na mapách.cz to je vyznačeno, kde jsou jaký zóny, dokonce kolik tam stojí to parkování. A já jsem s těma lidma z těch map.cz o tom mluvil, právě jako za to ministerstvo, protože jsme zkoušeli nějak jako dohledat nějaký uživatele těch otevřených dat, aby jsme věděli, co a jak. No a oni to dělají prostě tak, že pošlou ty lidi do těch ulic a prostě ručně, nožně jako to obejdou, opíšou si to nebo ofotí, nebo já nevím, jak to jako úplně prakticky dělají, ale prostě normálně ty lidi to obcházejí. Jo. Takže to je jako dost fail mi přijde. Ale jakoby od té obce, ale hol, takhle to funguje. A další, když ještě někam jedu, tak já nevím, jak vy, já se docela často jako kouknu ještě na počasí. No a počasí je takový jako napůl otevřený, že jsou jako různý ty norové nebo open weather map, které jsou jakoby částečně ty data jako jsou dostupný, částečně to nějak omezen. Tak fajn, tak už jsem prostě teďka v Plzni a konečně to tady můžu začít povídat. A tak teďka jako k těm volbám. V Plasích se někdy před rokem, před dvěma stala taková věc, že
jsme tam měli kino, nebo budovu kina, která už byla zavřená pár let. A teďka město jako radnice se rozhodla, že to bude opravovat. Jo? Prostě kino je samozřejmě jako strašně podstatný, zvláště jako v městě, co má necelý 3000 obyvatel. A teďka to začalo tak, já jsem chodil jako na zastupitelstva, já to tam chodil ještě natáčet, a což je taky zajímavý. A tam začalo, že prostě bude to stát 15 milionů. Tak jako fajn, plaskej rozpočet je asi tak 60 milionů ročně. Jo? Tak 15, no ale postupně to vylezlo na 70 milionů. Což už mi jako nepřišlo zase tak jako fajn. A tak jsem si jako zjišťoval, jak to asi, jako mě zajímalo, jak to asi tak je jako v té České republice, jestli to jako hodně peněz nebo málo peněz, jestli to všechno samozřejmě na dluh, že ještě plasy šly, tak jestli je to jako hodně. No a tak co mě jako v tom docela pomohlo udělat nějaký přehled, byly data z Ministerstva financí. Protože každá obec musí reportovat ty svoje finanční věci na ministerstvo financí, co je čtvrt roku. A ministerstvo financí má monitor státní pokladny a tam jako všechny ty data jsou, i o tom zadlužení. A trošku je problém, že jako nedá se úplně dostat dobře ty data, ale pořád to mají v nějakých hezkých tabulkách, takže to člověk se skrejpuje a zjistí. No a došel jsem k tomu, že jako je to bezva, že Plasy jsou jako tím kinem se stávají nejzadluženějším městem v České republice, jo, přepočteno na ten svůj příjem. Jo, nepočítám ty nějaký vesnice, takže Prameny třeba jsou zadluženější, ale ty mají prostě 200 lidí nebo něco takového. A když se mám opravdu města, tak Plasy se tímto dostali na první místo a asi z 500 měst. Teď mě to vypadlo, to číslo úplně, kolik je měst. A docela jako dost. No a tak jako teďka jsem se jako bavil takhle po těch Plasích, no a vypadalo to, že jako vlastně jednak o tom nikdo neví, jo, protože to jako nikoho nezajímá, jako nikomu to nějak nedojde. A zároveň, že vlastně je to jako strašně fajn, prostě to kino tam bylo jako špatný, ten barák, tak se to opraví, bude to vypadat pěkně a zvolíme si toho starostu znova, až jak on je borec, prostě konečně to opravil. A to, že prostě za poslední 4 roky utratil peníze, které tam byly jakoby nastřádan za předchozích prostě 10 let, plus se zadlužil natolik, že prostě jsme se dostali na první místo a to prostě nikdo jako nevidí. No a tak jsme si řekli fajn, tak prostě budeme kandidovat. Jo? Budeme kandidovat a zkusíme to změnit. No a tak jsme jako člověk, tak jako si řekne, bude kandidovat, teďka říká jako co. Jo? Jako co má dělat, prostě nikdy to nedělal. A tak první, co jako musí sehnat nějaký lidi kolem, aspoň jako pár. V Plasích je 15 míst zastupitelstvu, takže musíte sehnat 15 lidí na kandidátku. No ale to nakonec se podařilo, my jsme ještě naštěstí měli na jakoby předchozí nějaký, na čem stavět trochu. Takže dobrý. Takže to jsme udělali. No a teďka, já nevím, jako když jsme to sehnali, byl červenec, volby jsou v říjnu, byly teďka, a říkali jsme si, no a jako co teďka budeme dělat, že? Nikdy jsme to nedělali, žádnou kampaň, a zároveň jsme si říkali, no bez kampaně prostě nemáme šanci, jo? Protože prostě tady je ten opraven kino, tady jsou prostě opraven chodníky, tady se sice prodala škola, ale to nikoho netrápí, jako budova školy, tak musíme udělat nějakou kampaň. No, takže v tom nám docela na začátku pomohl statistický úřad, protože ten má plno dat, jak o obci jako takový, tak třeba o těch volbách, které probíhaly v té obci. Jo, takže my jsme si udělali prostě přehled toho, že u nás třetina lidí bydlí v 5 vesnicích, které patří k Plasům. No a zase prostě na ty vesnice se musí úplně jinak, než jako na to samotné město, prostě Plasy. A takže jsme to jako zkoukli, věděli jsme, kolik máme seniorů prostě v Plasích, jo, kolik máme mladých lidí, aby jsme věděli, jak to jako cílovat, že jo, tu kampaň.
Takže to byla jako velká pomoc na začátku. Založili jsme si účet transparentní u FIA a FIO má API, takže jsme to jako mohli i jako ukazovat. A není to úplně jako otevřené, ale jako pořád to má API, tak to je jako docela dobrá věc. No a teďka v té kampani, že jo, jako tak prostě jako já jsem ten člověk, který jako se tím zabývá aspoň jako zvenku. No a tak, že jo, tak prostě znáte Cambridge Analytica, děláme to samý, že jo. Až na to, že to samozřejmě v plastích nejde, protože v tom rozměru prostě nemáte šanci přes Facebook jako jet jako zaměřovat na někoho jiného, protože tam jako mi trvalo prostě, já nevím, 10-20 pokusů, aby se mi vůbec podařilo jako zaměřit plasy a to, kam, jako ty naše voliče, ty plasy a ty vesnice, aby to vůbec prošlo, protože to tak málo lidí, že Facebook vám takhle malou jako tu audience nepustí. No, takže takovýhle jako super zaměření se nám jako bohužel nedařily, ale to nevadí, prostě nikdo jiný to jako v plasích nedělal, takže my jsme na Facebooku aspoň dělali a do dneška děláme jako jediný něco, nějakou komunikaci s lidma. No a potom prostě jsme jako v plasích na venkově a musíme taky vydávat noviny. Jo, takže jsme prostě vydali dvoje noviny předvolební, kde jsme právě psali, že o tom zadlužení a zároveň pak ty druhý byly takový pozitivní, jako co chceme dělat, že třeba prostě dávat peníze na kulturák, který vypadá zevnitř jako ze 70. let a i ten způsob, jak ze 70. let, prostě není to hlavní, že pro nás třeba ta hlavní, jako když si vemete, co je hlavní jako barák jako v obci pro vás, jo. No, tak prostě pro tu minulou radnici to byla prostě ten kulturák, jo, to kino, protože tam do toho dali totálně nejvíc peněz. No, já si třeba, jako pro mě třeba, jako ty hlavní budovy jsou školy. Jo, tam bych prostě, jo, a nejenom jako tu budovu, samozřejmě prostě to školství, jo, nebo jako celý to vzdělávání, na tož pak v Plasích, kde je i gymnázium. No, ale to nevadí, zpátky k těm novinám. No a teďka my jsme si řekli, že ten roznos uděláme sami, protože to je, jednak člověk občas potká nějaký ty lidi, takže jako to je dobrý, jako dobrý kontakt s těma lidma, takže si to nějak rozdělíme. A teďka, jak si to jako rozdělit, jo? Protože zase jo, člověk to může nějak odhadnout, ale aby to tak zhruba sedělo, aby jsme věděli, aby jednak kolik prostě jich vůbec těch novin máme vytisknout, jo, že zase jako ono to něco stojí a prostě jsme si to jako platili všechno ze svýho, tak člověk nechce vyhazovat jen tak něco navíc. No a ještě jak to rozdělit. No takže zase jsme jako použili tady jako otevřené data a to je z toho ČUZAKu, jak se říká v Praze vždycky, z toho Českého úřadu zeměměřického a katastrálního, který třeba má data o všech barácích v České republice. Jo, takže vy si můžete stáhnout prostě data, kde máte každý barák, prostě souřadnice toho baráku i kolik má podlaží. Jo? Ne kolik v něm bydlí lidí, to by bylo lepší pro nás, ale jako tohle bylo fajn. Takže my jsme jako docela, jako dost přesně jsme si prostě byli schopní spočítat, kolik těch novin vlastně potřebujeme. Asi tak jako 1000 až 1100 a jak to rozhodit, aby jsme tak zhruba měli každý stejně práce. No, takže fajn, takže tohle jsme udělali, roznesli jsme noviny díky tady ČUZAKu a teďka přišel ten den D, 6.10. A já nevím, jestli jste někdo jako někdy kandidovali, tak je to jako velká zábava, protože odpoledne jsme se sešli u nás v pivovaru a teďka tam takhle jako člověk sedí nervózně a říká si, no tak uvidíme, jako. A teďka takhle má ten mobil a jenom jako reloaduje ty výsledky. Jo, my jsme tady třeba brali z Českého rozhlasu, který měl dobrý, jo, ale jo, že to zase vlastně to je ze statistického úřadu, ten to předává ty data. Jako v Čechách je to dobrý, že to je vlastně real time, jo, že během
prostě když to pošle ta volební komise, tak během několika minut už to mají ten statistický úřad už to má na webu a má speciální web i pro novináře nebo jako pro média. A ty média to docela jako fakt pěkně jako v Čechách přebírají. Jo, takže buď Rozhlas, nebo třeba i Dnes to má dobře. Jo, a plno prostě Lidovky. Určitě ještě několik jako médií to mají opravdu jako dobře udělaný už prostě roky. No, takže tam prostě takhle jako sedíte a reloadujete. První výsledky byly dobrý, první vesnice jsme měli 50%. To bylo fajn, no, další už pak nebyly tak fajn. No a ke konci se to ustálilo tak, že jako to vycházelo, že my jsme měli 5 mandátů těsně před koncem a starosta měl taky 5 mandátů a těch 5 mandátů zbylejch měli ty ostatní strany. No a teďka jako reloadujeme, čekáme na poslední vesnici asi 150 lidí, která je. No a takhle to dopadlo, no. Jako na každém hlasu záleží a my jsme v podstatě o 2 hlasy ztratili ten jeden mandát, který dostal ten starosta jako bejvalej a zároveň současnej. Jo, takže až v podstatě jako to, že jak se říká, že na každém hlasu záleží, tak jako u nás se to ukázalo, kdyby jeden člověk místo starostů volil nás, tak to dopadlo 5-5, takhle to dopadlo 4-6. A dneska tady jako nemluvím jako starosta nebo místo starosta plus, ale jako řadový opoziční zastupitel. Ale jako všechno špatné je k něčemu dobrý, takže mám třeba víc času, že můžu tady jako po nocích si připravovat přednášku tady na Barcamp. A případně dokonce mám i víc času jako na děti. A já jsem je tady z GDPR jako trošku zredigoval ty jména, jo, ale jako moje děti se jmenou Michelle Ellis a Nico Darien. A to je jako zase zajímavý. Jo, že si asi říkáte, jsou taky jako nezvyklý jména, že jako, jo. Je to pravda, to jsou jako nezvyklý jména. A v České republice jsou jedineční. Takže jako děti moje jako nepotřebují příjmení vlastně v České republice. A jak to zase jako vím, protože jako jedno z těch kritérií, když jsme jako vymýšleli ty jména, tak bylo, že ministerstvo vnitra jako roky už poskytuje seznam jmén v České republice. Jo, jmén i příjmení. Takže jedno z toho právě bylo, že vždycky jsem se jako kouknul, jsou nad těmi aplikace asi jako 2, teďka takový dobrý, je možná víc nějakých ještě jako to, ale minimálně jako 2, které fakt jsou jako dobře použitelný. A takže si můžete jako otestovat, jo, když chcete jako nějaký jméno, kouknout se, prostě je to geograficky rozdělený. Takže se můžete podívat, pokud jako třeba vás zajímá i vlastní jméno, můžete se podívat, kolik jich je v České republice, kde jsou, jako dobrý. Takže tohle byla jako jedna z těch věcí. Jo, tady já jsem dal jako ministerstvu vnitra zelenou, protože jako sice to není úplně open data, ale tak ty děti. Jo. Tak. Jo, a tohle v podstatě jako shrnutí, že prostě i na ty volby, který prostě úplně na malém městě, tak kolik vlastně těch dat se jako použilo, jo. Nebo prostě jenom než sem dojedu, než tady to odvyprávím, jo, je to prostě mraky. Ono to nevypadá, ale prostě těch otevřených dat dneska už se prostě používá plno a používalo by se ještě víc, kdyby jako některý ty data opravdu byly tak, jak mají být, jo. I některý jako přímo prostě ze zákona, jak by měl, nebo ve vyhlášce už to je nadefinovan jízdní řády, ale prostě to ministerstvo na to kašle třeba. Jo. No ale to není konec. Jsem slíbil bonus. A protože tohle v podstatě skončilo v říjnu, no ale od října už je půl roku, tak musíme něco dál. Takže já dneska jsem ten jako zastupitel v těch Plasích, to jsou Plasy, tamhle to. A tam teďka i něco děláme, když nás k něčemu náhodou pustí. A jedna věc, ke který nás pustili, byly komunální odpady. Že prostě za komunální odpady se platí v Plasích 5 milionů jako město z těch 50-60, takže to už jako podstatný výdej. A že to je, že by se jako se na to mělo kouknout. No, tak já jsem jako koukal, jak to tak jako vypadá a prostě tak jako ty důležité věci jsou tam 2.
jako kolik je celkově toho odpadu, jestli málo nebo hodně, jo, a kolik se vytřídí. A zase málo hodně, jo. Fajn je prostě být tady, kde je prostě jako hodně vytříděno a málo celkově odpadu, a není dobrý být prostě tam nahoře to prase. Jo. A já jsem tak jako na to koukal, procházel jsem data, co jsou dostupný, a koukal jsem, plasty jsou prostě tady přesně jako uprostřed. Jako jde to. No a potom asi po měsíci, když jsem se bavil s tím jedním vlastně zastupitelem, taky od nás, co už tam je deal, a tak on říkal, no jo, jenomže to, co oni nám reportujou, prostě ta svozová firma, Marius Pedersen, no tak to jsou průměrné data. Jo, takže to, že jsme v průměru, jako asi není tak moc překvapivý. No, takže jsem třeba zjistil, že prostě město platí 5 milionů, ale vlastně vůbec neví, jako za co. Jo. Prostě my jako doteď prostě jako nevíme, jo, nebo nevím, jestli někde to zjistíme, snad jo, snad jako se nám to podaří, ale já třeba doteďka nevím, kolik se vlastně toho odpadu jako tam je a máme o tom něco jako dělat. No, takže to není úplně jako dobrý výsledek, ale zase to jsou prostě data, které by v klidu mohly být otevřené za všechny obce prostě v České republice a mohlo by se prostě to porovnávat. Třeba tady v okolí Plzně, aspoň na tom severu, je prostě Dýšina, která má 80 kilo odpadu směsného na člověka a v průměru je třeba 200 kilo. Jo, tak proč to neděláme jako Dýšina třeba? A přitom je jako podobně veliká. No tak to je jedna věc. A další věc je, s tím jsem tam přišel hnedka v prosinci na zastupitelstvo, že bych chtěl, aby se zveřejňovaly smlouvy. Protože plasty jsou natolik malý, že to nemají ze zákona. Jo, my ze zákona nemusíme zveřejňovat smlouvy, ale můžeme, že? My to můžeme posílat. Já jsem si udělal k tomu, jako jsem si to spočet a stálo by to asi 1000 ročně. A ten bonus by byl samozřejmě jednak, že by to bylo zveřejněný. A zároveň tamhle, to je logo hlídače státu. A hlídač státu prostě nabízí třeba fulltextový vyhledávání v těch smlouvách. Jo? Nebo porovnání smluv, jako kouknout se na podobné smlouvy a takový. Jo? Takže tam prostě něco navíc nad těma smlouvama, které jdou povinně do registru. No a tak my bychom tam mohli to dávat dobrovolně. A jako, co myslíte? Jo? Co myslíte? Prošlo to jako? Kdo si myslí, že to prošlo? Správně si to myslíte. A neprošlo to. Jo, řekl, jako náš pan starosta řekl, že nebudeme zveřejňovat nic nad rámec zákona. Tak fajn, tak jako nebudeme zveřejňovat nic nad rámec zákona, tak ho to budu zveřejňovat sám. A když už prostě to budu dělat, tak tady přihodím i faktury, protože co, jo, si to taky jako uděláme. No, takže to mám teďka takový jako projekt, ono to nespěchá úplně, ale rád bych jako letos to dotáhl nějak hezky, aby jak smlouvy, tak faktury byly zveřejňovány. A ono to půjde. Další věc je, že já jsem třeba chtěl podklady pro radu. Jo, rada to je takový ten výkonný orgán města, a tam sedí 5 lidí, tady jsou jako nakreslen všichni stejný a to je jako schválně, protože tam v podstatě jsou jako klony toho jednoho, co tam je jako vepředu, aspoň v plaským jako vydání. No a tak já jsem je požádal, jako že bych chtěl ty podklady pro tu radu, protože ten problém je, že ono to stejně jako dojde do toho zastupitelstva, potom všechno, akorát, že nám to pošlou týden před tím zastupitelstvem. Jo, a teďka to máte, dostanete, my máme ve středu, ve čtvrtek to dostanete v podstatě, jo, ve čtvrtek v pátek něco děláte, v sobotu je hezky, jdete s dětma ven, v neděli se na to sotva jako večer kouknete, v pondělí třeba já tomu věnuju, no ale už vůbec nestačím jako nějakou komunikaci třeba, jo, že chci něco vyjasnit, nebo něco, jo, oni tam prostě často jsme jim tam našli nějaký problémy se zákonem, jo. U nás my jsme jako odvolali místo starostu po 20 minutách, protože si neuhlídali, že nemůže být zároveň šéfem finančního výboru, jo. My jsme mysleli, že prostě tam nanominujou někoho jiného, oni dali toho samého. My jsme řekli, hele, tady ze zákona to nejde. Oni vyhlásili přestávku, šli ven a za 10 minut se vrátili a už byli jiný místo starosta. Jo. No ale takže jako ty podklady prostě dávají smysl v tom, aby člověk na to měl víc času se na to podívat. No,
odpovědí bylo jako, ne, nic vám nedáme. No, tak jsem na to šel jako nejdřív tak jako slušně, že jako lidsky. No, tak pak jsem jako řekl, prostě podle zákona, to je 106, to je ten infozákon. No, co zase samozřejmě oni řekli, ne, oni vlastně nic neřekli. Oni jako to nechali uplynout, tam je 15 dní lhůta, nic se nestalo. No, takže já jsem napsal na kraj, který je jako ten nad tím. Kraj jim to samozřejmě jako napsal, ale musíte něco napsat, abych já se mohl odvolat. Takže oni mi něco napsali, já jsem se odvolal. No a ta situace dneska je asi takováhle. Jo, každá ta šipka je jeden opravdu něco, co se stalo. Že začalo to v listopadu a dneska já už vím, že oni mi to zase odmítli. To je ta čárkovaná, ale ještě mi to neposlali. Jo. No, ale k něčemu jako dojdem. No, no a takže jako tady asi vidíte, že těch čar fakt je hodně, a že ta situace není úplně jako příjemná tam. Takže nám dokonce se teďka jako stalo, že v posledním jako městském zpravodaji teďka vyšel anonymní článek tam od pana Anonyma, který tam zveřejnil starosta. Jako neřekl, že to psal on, jenom psal, že mu to přišlo a že by to rád jako tady dal do toho zpravodaje, kde jako ho strašně chválí, že ten pan starosta je strašně dobrý a že jenom ty zlí lidi z té opozice, zvláště některej, a mu to kazí, jo, a že to jsou ty špatný, no, takže to se jako u nás stalo. A nicméně to nevadí, jako těch dat, přestože prostě tady vlastně jako jsme malý město, tak jako vidíte, že to jako přibývá, že tam jako těch věcí jako může být plno. A já mám ještě jako nový projekt teďka, který tam chci dělat, a že měřím znečištění ovzduší. A protože znečištění ovzduší, třeba plasty jsou v kotlině, takže třeba jako na podzim nebo teďka i na jaře někdy, když jsou ty mlhy, tak je tam fakt jako je to problém. A když si vezmete jako takové ty státní měření, co dělá ten hydrometeorologický ústav, tak ten prostě do plast nikdy nedojde. Jo. My jsme natolik malí, že prostě ty velký orgány to tam nikdy měřit nebudou. Jo. Že tady v Plzni ještě se měří prostě na několika místech, ale do plast prostě nikdy tohle jako nedojde, nebo ne v dohledných jako 10 letech. No a tak já jsem si jako našel, že je vlastně projekt Luftdaten.info, jako je ta adresa, kde vlastně to začalo z Německa, ale docela se to jako rozšiřuje, že tam prostě Bulharsko už je pěkně pokrytý a Holandsko je hodně pokrytý, teďka Polsko se pokrývá, protože tam to vůbec dává smysl. A ten senzor jako vypadá takhle, jo. Je to strašně jako jednoduchý, jo, takováhle věc. Jo. A v podstatě si to koupíte z AliExpressu za, já nevím, 300 dohromady. Já jsem nikdy nedělal s hardwarem, takže jsem to ještě jako vzal takový, jako, že si to vyzkouším a dal jsem si jako rok na to, že to rozchodím. A překvapivě to jako funguje zatím. Ještě to nemám venku. Ale třeba teď, kdyby to někoho zajímalo, tak mu můžu ukázat, jak to jako funguje. A opravdu tady třeba můžu změřit, kolik je tady prachu. Jo, takže to je jako docela dobrý a to bych jako rád prostě v plasích udělal třeba pár senzorů, takhle jo, můžu dát, já nevím, bráchovi a můžeme to takhle jako měřit, jak to opravdu po plasích vypadá. Jo, takže i prostě tak, na takovémhle městě je prostě těch dat hodně. Některý nám chybí, jako ty odpady. Některý si prostě vyrobíme sami, některý bojujeme tamhle 106. Takže jako, jestli je to ta ropa prostě taky jako je všude a někdo ji jako nevnímá, tak já myslím, že ty data takhle taky jako směřujou i ty otevřené. A samozřejmě toto zase není konec, protože jsme teprve po jako půl roku od voleb, takže ještě máme 3,5 roku. Ale já děkuju za pozornost tady u té přednášky. To je jako konec té přednášky. A samozřejmě, když budou dotazy, budu jenom rád. Jako časově jsme na tom dobře. Já jsem počítal, že to bude na půl hodiny a bylo to přesně půl hodiny a pár minut. Takže Honza má připravenou první otázku. Na tom, jak je to nějaký standard, nebo někdo
těch úřadů nebo z těch orgánů prostě vyvalí nějaký data v jakýkoliv formě a řekne, hele, já ty data zveřejním, tak prostě už se to open data. Jo, jo. No, to je dobrý. To je jako dobrý. To je dobrá otázka. Jak je to definované, to je jako, jako ty otevřené data jsou definované už ze zákona. Jo? Takže dneska už v zákoně je, že existuje nějaký registr otevřených dat, který teďka rok nefungoval, protože prostě ministerstvo to nezvládalo. A teďka jako ten zákon definuje, co jsou otevřené data. Jo? Takže otevřené data je, že to je v nějakým čitelným formátu, nějakým neutrálním, a je to registrovan na tom národním portále otevřených dat. A pod tím, co jako je zajímavější, je že je vyhláška, která nutí ty organizace nějaký data přímo jako se naspecifikujou, že tohle musí být ty otevřené data. Jo, že to musí prostě dávat, což jsou třeba ty jízdní řády, jo, protože to byl strašný boj. Jo, já někdo to jako sledoval prostě. Tady byla ta jedna firma, dneska ji koupil, pak ji koupil i dnes, že jo, takže dneska vlastně Babišovo firma, která měla monopol na ty jízdní řády a jako strašně se bránila to dávat ven. Takže i když musela to jako dávat a třeba jako byli velký hráči, jo, prostě ten Seznam jako na prvním místě, který to prostě chtěl a do dneška chce, s tím ještě bojuje. A stejně se jim prostě nedařilo, protože ta firma, ten CHAPS prostě, ten jako dělal strašné obstrukce, takže to třeba dával jako nějaký CSVčka, nějaký Excel, ale prostě nějaký to, ale po každý trochu jinak. Jo. Takže normálně jako schválně prostě to tam měnili ty struktury, aby to nešlo prostě automaticky zpracovávat. Takže tohle jako pak je v té vyhlášce, no a jinak samozřejmě jako kdokoliv pak může jako produkovat cokoliv jako svýho, jo, když chce. No a to já jsem třeba dělal, na tom ministerstvu jsem dělal vlastně standardy, nebo taky jsem dělal na standardech pro ty otevřené data. Jo, takže jako ty standardy jsou definovaný, jsou vlastně, některý jsou doporučen a některý jsou tak jakoby hodně doporučen. Jo, takže třeba úřední desky, na tom jsem dělal já, ty už jsou teď budou už v té fázi skoro, jakože takhle by se to mělo dělat, když to chceš dělat. Ale jako samozřejmě není jako žádná extra páka někoho donutit. No. Asi tak. Kdybych já chtěl jako občan nějaký ty open data využívat, tak se třeba musím jako registrovat, nebo tam v tom registru si to najdu a jako, no, už začleníš více. Jako, jo, to je právě to. No. Můžeš jako ten cíl je samozřejmě, abys to mohl používat jakkoliv. Že? Aby prostě nemusel nikoho, jako otevřené data by měly být, že nemusíš se nikoho ptát. Prostě opravdu to někde najdeš, je to nějak zdokumentovaný a ty jsi schopný prostě jako v pátek si to zkoušet a v pondělí jako je používat. Jo, třeba teďka třeba v Praze, prostě tam se snaží tohle to jako dělat. Jo, tam prostě mají na to operátora ICT, který se prostě snaží v Plzně taky jako na to nějaký web, ale není to tak jako tlačený. A dokonce právě ta 106, což je jako ten podstatný jako infozákon, tak tam přibyla, já nevím, 2 roky možná, něco takového, tam přibyla právě část věnovaná jako otevřeným datům, že ty můžeš tou 106 žádat o data, který se v průběhu mění. Jo? Což jako bylo myšleno na tohle, já to třeba tlačím právě i na ty dokumenty z té rady města. Jo? Že to jsou, jako já tvrdím, že to jsou furt jako stejné věci, které se v čase mění a prostě chci poslat jenom jednu žádost a ať mi to dávají furt. Jo? A to nevím, jestli ještě jak dopadne. Jo? To se ještě uvidí, ale já jim klidně jako budu posílat co 14 dní, jo? Mě to zase tak nevadí. A, no, ale jako, že i už, jako, už takhle jako i v zákoně je to docela jako dobře definované. Ale ten cíl je prostě samozřejmě, aby to bylo jako všechno, to, jak jsem ukazoval, tak jako by bylo všechno zelený. Jo? Protože tam jako opravdu to jsou jako data občas, který jako jo, jednak třeba, já nevím, ten katastrální úřad některý data prostě prodává a ty náklady na ten prodej jsou víc, než kolik na tom on vydělá. Jo? Že on má prodej nějaký obchodní oddělení a za to zaplatí víc, než prostě kolik se prodá. Jo? Takže já třeba teďka jsem koukal, já běhám orienták a teďka jsem koukal, že třeba v Anglii mají
mají nad OpenStreetMap udělanou aplikaci, že v podstatě si můžeš udělat tu mapu na orienták, jako ne samozřejmě tak dobrou, jako když se udělá pořádně, ale vlastně z těch dat toho OpenStreetMap. No, akorát, že v Čechách nejsou vrstevnice, jako otevřen data. Tak jsem koukal, nebo aspoň zatím o nich nevím. Jo. Koukal jsem na to, kolik, jestli by se dali koupit, a třeba za Českou republiku to stojí asi 1 000 000 až 2, když si chcete koupit data vrstevnic, jako za celou republiku. Já nevím. Jo, já jsem prostě zatím jenom jakože, jo, zatím jsem to, já jsem to prostě neskoumal jako nějak extra, jo, protože jenom v podstatě mě to zaujalo, že to jakože to je pěkná věc, která fakt jde, a prostě jo, na nějaký sranda závody úplně by to stačilo. A prostě zatím je to takhle, jo, že prostě stojí to 2 miliony. Tak, poslední. Jo. Jsou tam vždycky jako data, který ten někdo třeba dávku vyexportuje, nebo se někdo prostě válí nějaký zipy, prostě CSNčka, celý cokoliv, ale jsou to aplikační volání, tyhle, že člověk už to reklamuje. No, jak jde. Jo, jako zatím hodně toho je prostě jako by data, ale třeba Ares, což jsou o těch firmách, tak teď jako by to mělo být už to, že tam je nějaký jako dotazování. Ono je teda, jo. A třeba ta Praha vyloženě už jako staví apíčka, jo? Že už prostě to bere, my už jako na ty věci, zvláště na ty, co se hodně mění, prostě jako chceme dávat apíčka a ne prostě nějakou tabulku. Ale jako většina toho pořád je, jako když to je v nějaký tabulce v CSVčku, tak jsou všichni rádi, no. Asi tak. No, Plzeň to má na tom, jo, přesně tak. Jo, ale to je, jako tam, jestli snad to, jako já jsem na to dlouho teďka nekoukal, ale to je přesně ten případ, že tam jsou nějaký sady v podstatě datový a ne jakoby živý apíčka. Takže cesta donutit stát k tomu, aby víc otvíral data, je volit správný lidi. Jo. A ještě... No, to je jedna. A druhá věc je dostat na ty ministerstva ty správný lidi. Já jsem dokonce jako teďka přesvědčený víc, jo, protože třeba ta skupina jako těch Open Dat, no je to malinká, jo, tam bylo 10 lidí možná ani jako se mnou, takže jako plno externích tam v tom bylo. Ta třeba jako opravdu jako ví, co dělá, jo, ví, kam jde a něco jako protlačila. Jo. A podle mě jako možná ještě důležitější jako než ty politiky ve skutečnosti je dostat na ty ministerstva ty správné lidi. Bohužel. No jasně. Ten, kdo dělá IT, jde dělat pro stát, že jo, tak jo. Finančně úplně jde než... Přesně tak, no. To je strašný problém prostě jako včera dneska. Jo, že to ještě my jsme třeba byli jakoby právě externí, takže jsme byli na projekt, takže to bylo prostě lepší jako než, jo, reálně prostě o půlku lepší, než kdyby jsme jako nebyli. Což jako by hrozně, že jo, protože zaměstnanci státní si nevydělají, oni... Já chci říct, že neumí, ale oni v tom, jak v tom žijou, tak jsou, bych řekl, taky trošku pozadu v některých místech a pak se zadají projekty někam ven, který dost často nedopadají dobře a jsou za takhle horázný peníze, který jdou ze státního, že prostě... Je to tak, jako přesně takhle jako to je tenhle ten problém, no, dneska, jo, že prostě tady... jako neumí se nadefinovat prostě pořádně ty projekty, protože tam není nikdo, kdo by to jako prostě dělal a tak, no. Tak tady už na mě mávají jako zuřivě, tak a jasný, no určitě, jako já budu jenom rád. Tak já jinak děkuju za pozornost, doufám, že to nebylo moc strašný, ale prostě v 5 ráno to skončilo, tak takhle to dopadlo. Děkuju.